get some tequila. Hele, postaráme se o stajmu malo peňauzí, potřebuji peňauzí, peňauzí! Jop. Mhm. Já mám malinkatý problém. Jaký? Já nevím, která je moje jade. Já jsi prdel, ty nepoznáš svýho koně. Ty co stejný? Amatére, sleduj. No, sleduju. Kurva. To se nestalo. Ticha. Díky. Kdo pak je amatér, že N? Ty. Tak jdem trénovat. Okej. Okay.